Zápas v Edenu skončil jednoznačně, nicméně jedno velké téma se řešilo a pořád řeší, a to je faul Martina Cedidly, který byl oceněn v uvozovkách jenom žlutou kartou rozhodčím Daliborem Černým přímo na hřišti. Byl tam i VAR, jako Petr Čtvrtníček má tady VAR, Bertu, tak ten VAR Vít Ondráš působil asi podobně jako Berta, to znamená, vůbec ho to jako nevnímal, nezavolal hlavního rozhodčího, aby to přehodnotil. A Dalibor Černý dostal trest od komise rozhodčích, nebude delegován na zápasy minimálně do konce září. A Vít Ondráš, který byl u toho VARu, tak nebude delegován minimálně do konce podzimu. Poměrně tvrdé tresty, ale teď se zeptám, Jirko, tebe, jestli ty tresty jsou adekvátní a co tomu vůbec říkáš, že hlavní rozhodčí to nevyhodnotil na červenou a že nezasáhl VAR. Tak všeobecně zase to trošku budu stahovat na naší profesi. Je spousta lidí mezi váma, kteří říkají, že agenti jsou největší zlo fotbalu. Tak já si myslím, že naopak, že bohužel, když to vemu v celosvětově, tak prostě největší problémy za mě dělají právě jako rozhodčí. Protože jestli tenhle ten faul, ten, co jsme teď všichni viděli, rozhodčí, který na to byl 5 metrů, neviděl, že to je jasná červená karta a chtěl bych ho třeba i omluvit, že proběh mu tam hráč neviděl, tak 100% to musel vidět ten video rozhodčí a v tu chvíli já jako nechápu, proč máme ten VAR. Takže jestli rozhodčí to neviděl na tom videu, kde on si to může pustit 5x, 10x, 20x ze 2 kamer a nedá pokyn tomu hlavnímu rozhodčímu, tak ten fotbal nemá cenu, aby jsme dělali, protože to je ostuda. Protože ten rozhodčí z toho videa nedal pokyn hlavnímu rozhodčímu, že to je jasná červená. To ať se nikdo nezlobí. No, tak to je... Jasný. Jo, má tady někdo jiný názor? Absolutní souhlas. Jako je to škoda, protože fakt ten VAR, jako teď se mně zdálo, že toho už se snažíme dobře používat a tohle je prostě špatně. Jako. Tohle se nemělo stát. A souhlasím přesně, co říkáš ty, že když už by ten hlavní to z nějakého důvodu jenom žlutou, tak ten VAR do toho automaticky v klidu stoupí, zaplať pámu, že snad bude hráč zdravý, jo? To neřeším teďka Slavii, Spartu, kdo to je, jenom tu situaci, tak ten VAR to prostě má rozhodnout červená a to je špatně, no? to je fakt škoda a pozor, tak zase na druhou stranu je potrestaný, no tak je potrestaný, přijde po práci, nebude mít jakoby prémie za to, je to samozřejmě blbě, ten zápas celkově byl takový zvláštní od Zlína, na druhou stranu Slávka trošičku je to takový blbý, že oni fakt ten fotbal na ně se musí trošku přitvrzovat, ale od toho je tam ten VAR a rozhodčí, aby to prostě mírnili, aby prostě upozornili, kluci tohle ne, to je až za hranou a musí ho být červený karty, takže tady jenom říkám, proč jsem do toho vstoupil, že jsme ublížili VARu teďka, jako v tuto chvíli. No my ne. No jako víš, jak to myslím, že prostě, aby jsme ho správně použili, tak jsme ho nepoužili, tak. Dalibor Černý, 28 let, teprve 25 odpískaných zápasů na prvoligové scéně a mimochodem je to ten rozhodčí, který nevyloučil Bořka Dočkala při zápase Jablonec-Sparta, když Bořek Dočkal vlastně způsobil kopnutí nohou krvavé zranění housky. Možná má tedy Dalibor Černý to měřítko nastavené sám v sobě trochu jinak, když ani tehdy nedal červenou, teď taky ne? Já doufám, že ne, protože to by bylo špatný hodně, kdyby tohle jako bral jako on, jako svým měřítkem na žlutou kartu, ten zákrok toho Cedidly. To a když už udělal teda 2 chyby, takhle ne po sobě, ale v krátkém časovém úseku, už by se to taky mělo zohledňovat? No tak určitě jo, mělo by se pracovat furt, je to výchova, to je jako s hráčema, jako s trenérama. Já jsem viděl třeba zajímavost na UEFA, dokumentární film Man in the Middle o rozhodčích a tam, jak na tom pracují, jak s tím VARem a jak opravdu jsou, hlavně jim tam říká, aby byli pokorní, tak jako musím říct, že to je o práci a tohle jsou chyby velký. Jako. Vítku, tak ty jsi z jiného sportovního odvětví, když vidíš takovýhle zákrok, kde jde o zdraví hráče, tak co si říkáš? Mě u toho naskočila scéna z loňského zápasu, kdy jsme hráli ve Stronovce za olympijskou nadaci proti Toprálu Praha a já jsem tam ne takhle teda, ale trošku jsem tam sejmul Jaromíra Bosáka. Takže... ta reakce musela být strašná. Ty vole, to no. Si nedokážu představit, že tady sedíš, ty. No. Takže to je to, co mi naběhlo do hlavy. Já jsem vyhrál 10 exhibicí a 9x to se podcházelo na nože. Takže... Nechápu, že tady sedíš teda. Ne, ale bylo to v pohodě. Prohráli jsme, takže dobrý. U fotbalu mě celkově mrzí to, když sledujeme všechny sporty na světě. Jo? Sledujeme rugby, všichni sledujeme americký fotbal a prostě tam
furt se k těm lidem i k těm rozhodnutím i ty videa používají všechno daleko víc se mluví s těma lidma, lidi v televizi slyšejí, co ty rozhodčí mluví. Se vysvětluje, mluví, ano. Se vysvětluje a v tom fotbalu pořád ne. Pořád se jako bojíme udělat něco za A k ochraně těm hráčů, k větší prezentaci toho fotbalu vůči vám, abyste slyšeli, co je ta komunikace. Možná by to pomohlo i těm hráčům, že by nikdy nepoužívali ty slova, které i já jsem samozřejmě používal. Při handspalce používám, někdy se taky chovám zvláštně, ale třeba kdyby mě někdo poslouchal, tak si dám daleko víc pozor na pusu. Ale my bychom to chtěli, i Radek Příhoda to chce, ale UEFA to zakazuje. Jo, nesmíš pouštět dojem komunikaci. A jsme u toho, co jsem říkal na začátku. Jo, protože ty rozhodčí mají prostě obrovskou moc zvrátit ten zápas. A samozřejmě včera Slávie, zrovna i svojím o Slávii, tak ten zápas dá se říct, že byl jako rozhodnutý, těch zákroků bylo víc a je to vždycky o tom rozhodčím, jak už od začátku nastolí styl toho pískání a když jakmile se začne povolovat ty fauly, začnou se povolovat prostý slova, tak ty hráči logicky se dovolou víc a víc a mi přijde zase škoda, že potom vyloučil kapitána Zlína Procházku za takový šťuchnutí, to už zase už toho děláme, že to vůbec není kompenzace. A je to jako škoda. Jo, ale největší problém není ani ten hráč toho Zlína, nebo ty hráči, kteří hrajou proti těm velkým týmům. I Tomáš Ujfaluši tenkrát na Messiho. Všechno se může stát, protože ty hráči jsou tak vyjecovaný v těch zápasech, že se chtějí ukázat. Jsou tam třeba pomalejš, protože bohužel nejsou tak dobrý. Jo. Určitě ten kluk se po zápase omluvil. On, když se na to podíváte, on jako i ty nohy trošku stáhnul, ale prostě když už ten skluz udělá, už je těžký jakoby uhnout. Byl z toho špatný, to se všechno může stát, ale nevím, proč máme to video. Je to prostě, jsem z toho jako špatný pro všechny z nás. Jako.